tohle kolo bylo trošku horší, ale uvidíme, jestli to bude stačit nebo ne. Věděla jsem, že když dělám chybu, takže automaticky už asi není šance na výhru, takže jsem se soustředila na to, abych neudělala nějaký error, ale bohužel to přišlo a takhle to dopadlo. Victory. Bylo to určitě skvělý zážitek, určitě mě to moc bavilo, vyzkoušela jsem si spoustu věcí a bylo to fakt skvělý. Určitě je to něco, co by mohlo nás trošku povzbudit, že vlastně můžeme i něco vyhrát a určitě to je dobrá motivace.